Dobrý den, vážené a milé dámy, vážení pánové. Mé jméno je Helena Kohoutová a jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 podporuje české podnikatele, podnikatelky, české exportéry, české lídry. A od začátku našich aktivit bylo cílem vytvořit prostředí k vzájemné komunikaci, sdílení zkušeností a také rozvoje biznisu. V posledních 3 letech jsme pravděpodobně intuitivně cítili, že ačkoliv ekonomika byla nastartovaná, že to nebude mít dlouhého trvání, také s očekáváním Brexitu nám bylo jasné, že je potřeba vytvořit nové komunikační prostředí, kde i bez osobních setkání, společenských akcí, které pořádáme a různých odborných akcí, budeme schopni být v propojení a vlastně hledat příležitosti a nové cesty. Pravděpodobně to byla dobrá intuice, protože nikdo netušil, že přijde COVID situace a vlastně ten záměr, který tady vzniknul před několika lety, se ukázal jako zásadní a aktuální. V současné době vlastně se snažíme vymyslet systém, jak propojit našich 11 000 podnikatelů, které v podnikatelské platformě Helas máme, tak, abyste všichni měli z toho užitek, abyste si našli případně nové příležitosti, nové kontakty, a zároveň věděli, že nejste sami. Ty projekty, o kterých hovořím a kde jsme se s mnohými z vás i tváří v tvář potkávali, jsou ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých exportérů a 2 společenské kluby Helas New Counters Club a Helas Ladies Club. V tuto chvíli náš expertní tým pracuje na tom, jak ten vzájemný užitek přetavit dál. A já budu opravdu mimořádně ráda, pokud budete chuť se zeptat na cokoliv a také najít třeba společné cesty, když mě budete kontaktovat. V rámci každého projektu máme web, facebookovou stránku, kde nás můžete nalézt, nebo také na webové stránce www.helas.org. A mnoho let, myslím 7, máme motto nad tím vším a to je budujeme hrdé Česko, protože nám není jedno, co se v této zemi děje. Chceme vytvořit mikroklima českých firem, českých podnikatelů a majitelů a zároveň vyjádřit uznání vám všem, protože každý z vás, ať je to malá, střední nebo velká firma, vytváříte sociální jistoty v této zemi, vytváříte ekonomické jistoty a s mnohými z vás je možné se potkat i v zahraničí a je potřeba ocenit, jak dobře Českou republiku reprezentujete. Těším se na vás v onlineu i tváří v tvář. Děkujeme za vaši důvěru, těšíme se na vás a budeme rádi, když se na nás obrátíte. Přeju všechno dobré.